Dobrý den, vážení přátelé. Setkávám se s vámi zas přes YouTube kanál, tak abych vám řekl řadu věcí, které se udály od minulého týdne a od minulého vysílání. Vezmu to nejdříve ze světa. Ve světě se schyluje ke třetí světové válce. Vidíme, že jedna zpráva je horší, která k nám chodí, než druhá, a podle mého názoru celý světový konflikt vypukne nejprve u Iránu v Hormuzském průlivu, kde Američani, jak prohrávají jednu bitvu za druhou ve světě, budou chtít alespoň jednou si naplnit své cíle a napravit svoji reputaci, a podle mého názoru do roka, do dvou tam vyšlou své letadlové lodi a zahájí válku. Kdo si nedovede představit ani z filmových záběrů a televize, co má za obrovský bojový potenciál Irán, jak vypadají jeho válečné lodě a jeho střelecký palební potenciál, tak si nedovede představit, až ti Američané vtrhnou do vod, které Irán považuje za své, co se tam strhne za melou. Jestliže si dovedete představit dělo, které na vzdálenost třeba 20-30 kilometrů vrhá takové pumy, které jsou z toho zničit letadlovou loď, tak si dovede asi představit, když takových lodí přijede z Iránu třeba 10 nebo 20 nebo 30 a spustí to ohnivé peklo na pár amerických lodí. Já se bojím, že ti lidé z Ameriky budou uškvařeni na svých lodích, že tam vznikne teplota podobná na slunci a že to maso, které bude čpět jako spálenina z toho, co tam se odehraje za peklo, takže toto bude místo posledního pohřbu Spojených států amerických. Spojené státy americké, Francie a další těžce prohrávají ve světě. Když jsem se díval včera na televizi, jak brečí prezident Sarkozy nad tím, jak mu afgánský voják zabil Francouze a jak ten floutek podobný Berlusconimu, který nezná nic jiného než sex a takovýhle vylomeniny, tam stál s kamennou tváří, protože najednou viděl, co to je, když prostě oni jako lupiči, oni jako napadající stát, oni jako interventi vpadli do země, která je mnohonásobně větší než oni, a chtěli tam takzvaně dělat pořádek. Když se prohlašují za přátele Afgánců, je to stejný výsměch, jako kdyby Hitler se chtěl přirovnávat k příteli Evropanů. Takže když jsem toho člověka viděl, tak jsem najednou v plné hrůze, v plné síle si uvědomil, jak asijský a africký svět do posledního kamínku rozmetá tu zběsilou Evropu, s kterou se nedá vůbec už počítat do budoucna. Takže tato hrůza, která byla v televizi, nám ukazuje, co s námi bude v příštích letech. Ale nebude to jenom s námi. Nechtěl jsem o tom mluvit, ale když jsem napadal v řadě případů Tymošenkovou, jak samoděržavila na Ukrajině, když oni psali, jak si bere 12 kufrů módy do vězení, když oni psali teď, že na jednou místo kufrů s šatama si tam bere berle. A když v dnešním Právu, podotýkám, že 21. ledna, napsali, že Stepan Bandera, ukrajinský nacista, bude na medailích, které se budou na Ukrajině dávat za zásluhy, tak si představte, jak ten svět zešílel, když Ukrajinci, kteří byli od Němců bytí jako žito, ty Němci jim úplně zničili tu zemi, tak Stepana Banderu
nacistu jako Řemen, který potom mimochodem vraždil také v České republice, v Československu bývalém, tak dávají na medaile a budou ho dávat za zásluhy o Ukrajinu. Dovedete si představit, co se asi stalo s Evropou, když ona úplně přemalovává výsledky druhé světové války, když naopak fašismus vychází z Ukrajiny, vychází ze zemí, kde by to člověk vůbec neřekl, to znamená z Maďarska, vychází z Rumunska, z dalších zemí, pochopitelně z Polska, že válka je tady naprosto na spadnutí. To nemluvím vůbec o tom, co jsem se dočetl v novinách, jak Řekové ničí svoji vlast. Já si teďka mimochodem napíšu řecké vládě, protože ona nabízí, že kdo má 1600 euro, tak si může na den pronajmout palác Akropolis. Dovedete si představit, jak hluboko bychom padli my, kdybychom například dali do novin inzerát, všichni, kdo máte 1600 korun, můžete si na jeden den pronajmout Pražský hrad a tady si můžete dělat, co chcete. Oni tam povolují i točení pornografických filmů. No absolutně, co chcete, oni vám do toho nebudou zřejmě zasahovat. Já tomu nemůžu ani věřit, že tohle je vůbec možné, aby země, odkud vycházela civilizace, jak oni říkají, se takhle zvrhla. Já kromě toho, když jsem se dočetl v novinách o tom, jak strašlivou nezaměstnanost mají ve Španělsku, jak strašlivou nezaměstnanost mají v té pidi zemičce, kterou nám ještě před několika lety dávali za vzor jako ekonomického tygra v Irsku, jak strašlivou nezaměstnanost mají na Slovensku, rovněž nám Slovensko dávali jako vzor ekonomického tygra, tak bych vám chtěl všichni, kdo mě posloucháte, říct, pozor, blíží se evropská katastrofa. V jednom z šotů, na který mi přišla reakce od jednoho posluchače, ten dotyčný píše, vy máte tak skeptické názory, vy máte tak nenávistný pohled na tuto dobu, že já si myslím, že vy jste strašně zapšklý člověk. Je to stejné tvrzení, jako když pan ministr Dobeš tvrdí o rektorovi Karlovy univerzity, že podněcuje nás silí na vysokých školách. Vážení přátelé, všichni, kdo mě píšete, jste naprosto skvělí. Píšete naprosto skvělé reakce, naprosto skvěle reagujete, jenomže ty události a ty zprávy jsou tak strašlivé a vše se řítí takovou rychlostí k válce, že já nemůžu nic jiného zatím, než jak mě žádal ten posluchač, abych vám dával vize. Já zatím nemohu vize dávat, protože já zatím jsem hůř než hasič oznamenovatel, který komentuje to, co čte v novinách, jednu příšernou zprávu za druhou.